Máš popcorn, odběra like. O, těce mi žení, mama ta je v černej zemi. Na čo půj, jdem domů. Šap, dab, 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 dab. Už z rakety, či co? Když to je Herdin, co řídí, tak bych mu to prominul, protože on umí jezdit po kolejích. Ale to je jediný RP hráč na KKRP, který může RP to, že jezdí po kolejích. Ne. Keď ješ po 15 rokoch u Zubarovi, máš 6 kazov. No no, a ja som nebol 4 roky od koľko u Zubara a mám tiež kazov po kokotu. A ja si zuby ani moc neumývam, vieš. Ani ráno? Nie, ani večer. A kedy? A tak raz za 3 dní. Ty piča. Není hnusné tá pachuť v ústach. No je. Ale ja to kompenzujem pivom Radlerikom. Kamone, třeba nečistit, ano, si, kamone, nečistit si zuby každý den, minimálně aspoň večer, tak je podle mě legit horší, než se nemít každý den. To je legit podle mě horší, než se nemít každý den. Nebo? Čo je hore? Ten týpek tam tancoval jak ta opice, I wanna be like you. To nevím, co myslíš teď. Čau, mlíko. Mím se každý den je chill. No nás, já to taky říkám, mlíko, pořád. Oni jsou fully mimo. A stalo při šípkách? Někteří. To myslím, že se stalo při PUBG. Myslím, že to bylo PUBG. Asi. A tento myslím, že boli tiež šípky. Tuším, že to boli šípky. Ano, tento ještě voličky, co zadu je jak nový. Počkej, to se jako rozmrdává mobily. Když Čas. Hraje na kompu. To se ani nevím co, já jenom se nepamatuju. Jo, keď byl malý. Ale... Práci. Je zlo. Mami! Či nesmí mluvit? Oběd! Streamuju! Kokos. Já jsem viděl film. To jsi ty, drž píču. Já jsem jen drž se píču, já jsem tak čekal, když to někdo napíše. Jaký máš názor na válku? Hanka má můj názor na své opět o píči. Film v polštině. Tak, s lektorem. S titulkami, myslíš? S lektorem polským. S titulkami iba. Ale bylo tam, že... Což takého, ty jesteš Harry Potter, já Hermiona Granger. A ty kdo? Já? Ronald Weasley. Polština. Get out here, lo. Co má za auto, kurva? Adam Šentr, sponek na 10.80. No, páreček má permu. NPC. Proč? No, prostě má, no. To jsi dal ty, nebo? Já. Fakt. Jo. Proč? Prostě hele... Chyběl mu rohlík. Co? Ty kokot! Nie, však ja chcem klubať. Co si slážil? Ja chcem dať taký proste žuvací postreamový... Feeling, hej, že prostě dám si tvrdou klobu. Však říkám, běž tam za nejlepší Twitter, asi chce to vědět o tom věci. Nemožně to povědat, chápeš ty dvojzmyslné jako a překládej si ty tweety. Ahoj, vy streamujete furt? Bore GTA, no. Dohrám ho dnes. Dnes dohrám GTA. Jasné, že stand. Jasné, že stand. NIE! To... AAAAAAA! Jak?
Kámo, já nechápu, jak to jde, to nejde prohrát, ne? Počkej, okej. Okay. Schválně, je. Čak to jsem já dal. Okej, okay, teď musí dát sem do rohu, aby to vyrovnal. Boilery, boilery. GG. Jsme se bavili o tom, že jako brzo budeme mít roční výročí, že jo, a ona říkala jo, a skoro k tomu nemohlo, skoro k tomu nemuselo dojít, a já říkám, jak nemuselo? No, třetí rande, měla jsem přijet, říkám si, ty vole, to je svědný, zmazme jako docela. S tím klukem. A on řekne, hele, vychází Resident Evil Village. Jste nahrál, koukal jsem a jednička takže na víkend nejezdí, protože já budu mít plný ruce práce. Já to dělám kvůli práci. To mě říct, to je bad, ale jako, měl to větší očekávání. Co to je, kurva? Hele, kámo, jsem si normálně dělala ranní údržbu. Třeba ten Elden Ring, já nevím, já jsem třeba hrál Dark Souls, všichni tři se mi líbily, ale nevím, ten Elden Ring mě zatím moc nechytá. Zkusím se koukat na nějaký streamery a když se bych to pak dal, kdyby mě se mi to nějak zalíbilo, ale ty piče, zatím mě to moc nechytá. Právě jsem nad tím přemýšlel, no, ale jako nevím. Frustací. Ta socha je těžší než já reálně. Po pravý tvojho streamu mi odišlo 200 lidí a tě by přišlo tisíc. Prepač. Neviděla jsem. Ledr je jeden. Dal jsi house. Short je jeden a sledr? Aha. Samarek! Bečku. Rozumím, jak máš název na ruskou Ukrajinu? To je strongly politické na můj kanál. Já se k tady věcem moc nevyjadřuju. Já to beru docela v klidu, jakože... To je ještě před incidentem. Umřeme. To je ještě před incidentem. Jo, chill. Barve, myslíte, že mám větší ruku já nebo ona? Já. Co, Mare? Mrz píči, určitě já. Kamu, nevím co to, já se to bojím otevřít. Yeah. No, to je jasný, no. Udělej 10 kliků, nakonec jsem dělal 10 klik. Na poslední, co jsem dělal kliky, tak mě za každý klik nabídl někdo sub kečinom. Takže kliky nedělám jen tak, bohužel. Jak máš nás na ruskou Ukrajinu? Pravda, dali se panik. WTF, to co je v tom GTAčku, kurva? Pravda. Au. A nebo ne? Kámo, se podívám na čet. Vidíte, takhle taky RPM, takže já jsem roleplay streamer. Konce, vole. Au nebo ne? Takže jo. Počkej, tak jeden na formu, jo? Jeden na formu, na ukázání formy, jo? Že ale tak jenom tak píča, tady musím... Kámo, já tady všechno musím otáčet, ale... Tak jenom jak mám natočit tu kameru. Tak ho dělám na posteli. Tam se propadám, to jde moc vidět. No každopádně forma je perfektní, jako reálně, jako platíš si za kvalitu, to 100%. Zuzana Čaputová ti přeje k narozkám, co si o tom myslíš? Já teďka nevím, je to ministerně, že jo? Co? Počkejte! Já jsem kokot! Ty jsi idiot. To je prezidentka slovenská. Já už jsem tak trapný jak tady fiko. My je modi liter. Tohle je pro Radonácka, teda Radocánka. Co to tady čteš? Co to je? Ale jsi píču. Kurva, tak já to nevidím pořádně, jsem od toho trošku dál, ne? Ano, dnes je tu náš hrdina. Hrdina našího... Já si jenom tady natáhnu že to je ruská hymna, to by nebyl moc nice timing. Počkej, určitě to si by nevzal. Ne, já jsem teďka přemýšlel nad tím, jak jsem tlustej. Ty vole, co ti jebe? Už mi to řekla i přítelkyně. A co řekla přesně, jaký byly slova? Tak si nastříkej na svoje kozy. Ty jsi koko. Bylo to, že... Actually, good one, tam jsem byla. Piče, já jsem se ty kokot! Jste chujej.
Tak to je jak na hlas. Ty pičo. Ty je malý kokot! Postihnu ti retardovaný! Skoro se zaposral! Ale zdochni ty, chod spinkať! Blbeček! Kokotko, ty už si taxík nezavoláš v Bratislave, ty mrdka! Ešte mi povedz niečo! Ešte mi niečo povedz! Áno? Ty si jaký zlatý, môj krásny chlapec. What the fuck? Čau, Radek, sej.